Vítám vás u dnešního videa. Hračky jsou staré jako lidstvo samo. Jsou to také předměty, které dětem otvírají pohled na svět. Tak stejně jako každý rok se rodiče v předvánočním shonu snaží najít v přeplněných obchodech hračku, která by byla ideálním dárkem pro své milované dítě, kterému se na štědrý večer rozzáří jeho očka. Pro někoho je to auto, pro druhého panenka a pro někoho to může být i houpací koník. Houpací koník se poprvé objevil v USA v 17. století. Vyráběl se ze dřeva, kovu a kůže. V té době se už hračky začaly prodávat na jarmarcích. Nejstarší dochovalé hračky pochází z Egypta, Řecka a Afriky. Většinou byly vyrobeny z hlíny, keramiky nebo slonoviny. Nejkrásnější na těchto hračkách je, že je vyrobili ruce otce nebo dědečka. Za zmínku také stojí bývalé Československo, které se stalo velmocí hraček. Tento rozmach nastal v roce 1958, kdy na světové výstavě v Bruselu získal zlatou medaili za hračky, loutky a strom hraček od Jiřího Trnky. A to je pro dnešek vše. Přejeme vám radostné a pohodové vánoční svátky. Pokud chcete vidět další zajímavé video, dejte nám svůj odběr, like, sdílejte s přáteli, napište komentář, která hračka byla pro vás ta nejhračka. Naschledanou příště.